Čau, já jsem JV. Dneska jsem si pro vás připravil další trénink. Jako braby začneme stejně zahřátím. Co uděláme my? My budeme skákat půl minuty dopředu, půl minuty do stran. A když hládáte, kde se přidat všechno spojit dohromady. Takže budu skákat dopředu do zhledu, půl minuty 33. Když máte do stranu, zase půl minuty. A když se hládáte ještě přidat, tak půl minuty to dáte do čtverce. Můžete mít na další půl do strany, máte dohromady 2 minuty. Když to máte, budete potřebovat 4 naplněné flašky. Naplníme si je plný vodou, aby měli váhu 1 kg, dáme si je u sebe a dáme se k němu posilování na ramena. Důležitý je, my jsme měli ramena dole a pak takhle zvedat ramena. Tak, teď to máme ideálně, dáme třeba 10 opakování, pak se v chvilku odpočneme a dáme další 10 opakování. Jako třetí věc, když se na hokeji využijeme ty 4 flašky, uděláme si takový menší solo, který si projedeme s míčkem krásně. Můžeme si jestli procvičit ten hokejový dribbling, co jsme dělali včera. Hop, hop, hop. Znám to snadné, tak zpátky. A jdem znovu hop. A to už je na vás, kolikrát se budete, kolik flašek si dáte, když si tím přidáte, jak se mohu jenom 4. Tak, tohle všechno máme. Můžeme si skýlit. Nezdečte pomalu. A potáhneme se přední stranu stehen na zemi. Natáhneme se na nohu, na ruku, připravíme se v jednu nohu a hezky dotáhneme. Důležitý je, my jsme stehno měli v jedné rovině s celým tělem. Když to máme ideálně v této pozici, třeba 20 vteřin vydržíme. Potom můžeme otočit a dáme druhou stranu. Tak, když máme obě dvě, tak jsme splnili dnešní trénink.